A hop? Ja. Ja. Das ist cool nicht. Pára, kurva, to je super, to je úplně stará blatka. No jo, jo. To napadlo, to je super. Jo. Je. Ty budeš. Ty budeš strašně špinavý. Nasad si to. No, teď už se ti nechce do toho, co? Víš, že je život. Už je tam. Počkej. Vystřel!